Těší se? Jo, těším. A kdo tam bude? Páča. To ty pojde, co tam je pojde. Ale jaký? No já jiný nemám, ale co dokáže? Tak poslouchej. Když tento bombonek spapáš, kolik máš kluků? Žádnýho. A kde bydlíš? V Děčíně. A proč jsi krásná? Plná mince. A co mi zaspíváš, Niko? Seděla beruška na lístečku. Fakt? Tak to zkus. Seděla beruška na lístečku, červený kabátek samou tečku. Přiletli motýlci, my tě známe, my ti ty puntíky spočítáme. No zátleskáme. A Nikolko, už víš, co budeš šít od rodičů? A řekneš nám, to by to tajemství. Je to tajemství. I tajemství může být. Tu máš. A že byla šikovná, zatleskáme. Ty chceš taky? No tak pojď sem, je to možný? Počkej, já se tady musím sednout. Ty jsi nějaká malička. Jak se jmenuješ? Amíšek. A kolik máš roku? Jo. A už máš nějakýho chlapečka? Ne. A kde bydlíš? Čokoutě. A proč jsi taková krásná? Proč? Po mamince nebo po tatínkovi? Maminky. A co mi zaspíváš? No tak to pojď zkusit teda, pojď. Těší, měší, kalendy, měší. Sněží, mrazko. No zátleskáme, pojď sem. Tu máš. A teď se to má ségra, no. Hele, ty taky chceš? Pojď. Jedna, dva. Jeníčko, já mám dvě bombu rodný, já mám bombu rodný. Počítat a nekoukej. Tak ještě jednou. Jo. Už jedna, zádi. Dva, tři, čtyři, pět. To je jenom věcíče. Schovej se. Nikdo se zlobí. Halo. Je tu někdo? To se mi asi zdálo. Představ si. Miláčku, kde seš? Miláčku, pusinku! Já jsem smutná. Copak. Představ si darebáčku, ležím na peci. Tam je papa. Ne. Mářo? Páro! Pozor, já ti ukážu. Utíkej ty, babizno, a už se nevracej, fuj, ach baba, vidíte jí? Je to rodině. A nebo jste obchodil? Jej, co to bylo, udělal jsem bác. Bác. Uklouznul jsem po banánu. Po banánu? Na zadku mám čokoládu. Čokoládu na zadku? Jej, co to bylo, udělal jsem bác. A přijímám štěstí z rovínka, spadl jsem do hovínka. Cože? Děti, se smějte, ten pán, co má to velkýho pejska, zase to neuklidil, no. No jo, to jsem spíš jel jak namydlený blesk. Víš co, on plakal. Ice gelato, je prý, je to na léto. Ice gelato, je to dneska po plesku. Děti, já jsem ostuda, víte, co jsem provedl? Dětem se nesmí a nemá lhát. A já vám zalhal, ty bombouky jde dál. Odpustíte svátky.
Já vám to dám. Tatínka už vždycky poslechli. Řekli nechod, nešli. A baba. Zjistil jsem, jak se jmenuje. Aha, darebák tu taky byl, darebák. No. Kde pak je Alenka? Kde? Kde je? Já s Alenkou, děti. Já vás mám všichni rád. Zabávám. Ahoj. Tak děti, jak jsem říkal, budem tam hrát pirátskou pohádku. Tak přijďte se podívat. A ještě jedna věc. Tady je ten jezevec.